Jo, ten domek, co je za mnou, tak možná poznáte z tohohle videa. Stavili jsme tu už před několika lety. A dneska se podíváme na to, co znamená, když klient přijde a řekne tamhle v těch balkonovkách, pardon, tamhle v tom štítě bych chtěl balkonovky. To znamená, v tuto chvilku je tam okno a chtěl bych balkonovky. To znamená, vyříznout stěnu, čili co to všechno znamená po stránce času, financí. Jdeme se na to podívat. Nejdřív demontáž palet, křídla, rám, pak jde pryč černou sádrokarton, je to difuzně otevřená stavba, čili OSB deska pryč. Tady se možná pozastavíme, krásně vidíte, jak vata i po těch letech drží absolutně svůj tvar, nikde nic klesnutý, ale jdeme dál, vata jde pryč, objeví se nám vnější záklop z DHF desky s hřebíkama. Takže i ten jde pryč a začínám vyřezávat stěnu. Stěna je venku, stěna jde ven. Ještě samozřejmě zvenku vyříznout, začistit a práce je hotová. Čili tohle je už finální produkt, usazený dveře, tady je základ pro protočitý schodiště, který už odpočívá tady a čeká na svou šanci. Když to shrnu, tak 2 hodiny včera, hodina deska, protože jsem prostě odděloval řetěz a ty 4 hřebíky prostě v té konstrukci jsou nebo i vruty, tak nemáte šanci je prostě vytočit, jo? Takže prostě musíte říznout. Takže zhruba 2-3 hodinky práce je hotovo, je vyříznuto, velký štěstí, že to nevedla žádná elektrika nebo topení v té stěně. Kdyby vedlo, tak se ho musí všechno naspojkovat. Čili po tu chvilku už jenom udělat nový špalety, patrně šambrána, aby se to schovalo a je vyřešeno. Čili dá se říct taková dopolední akce. Mějte se hezky a dřevo se tam.